1, 2, 3. Už len 3 súťažné večery, vážení diváci, nás delia od toho stého. Dobrý večer. Dnes sa opäť stretnete so 4 súťažiacimi a porotou v tomto zložení. Vedecký pracovník Inštitútu hygieny a epidemiológie v Prahe, doktor Stanislav Hejda, doktor vied, docent doktor Zdeněk Šmolda, kandidát vied, a hlavný šľachtiteľ zo šľachtiteľskej stanice Techobuzice, inžinier Antonín Dvořák. Znělka odstartovala druhé kolo oboru sovětské letectví a kosmonautika, ve kterém bude soutěžit vychovatel vojenského gymnázia Jana Žižky z Trocnova, Jan Kipta. Dobrý večer. Dobrý večer. Odborný poradce docent doktor Zdeněk Šmoldas. V podmínkách růstu nebezpečí agrese hitlerovského Německa a zanačeného souhlasu převážné většiny českého a slovenského národa v červnu 1934 Československo oficiálně uznává Sovětský svaz de jure a navazuje s ním diplomatické styky. Současně dochází 16. května 1935 k uzavření první smlouvy o přátelství a vzájemné pomoci mezi Československem a Sovětským svazem. Uzavřením této spojenecké smlouvy byla zahájena nová etapa v poměru Československa k Sovětskému svazu. I v oblasti letectví dochází k jedné významné události. Československé velvyslanectví v Paříži obdrželo v polovině roku 1934 žádost sovětského velvyslanectví o povolení průletu 3 sovětských bombardovacích letounů při přeletu Moskva-Paříž a zpět, kterou postoupilo ministerstvu zahraničí, kde vyvolala tato žádost značné rozpaky. Ministerstvo zahraničí jí tehdy předalo Ministerstvu národní obrany, které sice přelet povolilo, ale s podmínkou, že sovětská letadla musí přistát na některém našem letišti. Příčinou tohoto rozhodnutí byla nevšední zvědavost zpravodajského oddělení Ministerstva národní obrany. Děkuji Janu Pohanovi. A tak 5. srpna 1934 odstartovali z moskevského letiště 3 těžké bombardovací letouny na cestu dlouhou 3000 kilometrů. Velitelem byl inspektor vojenského letectva Rudé armády Chrypin. A není nikterak náhodné, že když ČTK 8. srpna 1934 přinesla zprávu o tom, že sovětští letci získali sympatie Pařížanů a po předvedení svých 4motorových, samonosných, celokovových jednoplošníků i značný obdiv ve vojenských kruzích, bylo diplomatické zastoupení Sovětského svazu v Praze povýšeno na vyslanectví. Vaše první otázka. Jaký typ letounů to byl? Kdo byl jejich konstruktérem? A řekněte nám i, kdy se narodil a kdy zemřel. Tak jedná se o letouny sovětského konstruktéra sovětského konstruktéra Tupoleva a je to typ Ant-6, vojenské označení má TB3, těžký bombardér, 3. v řadě. Máte nám říct ještě data narození? Data narození, tak Andrej Tupolev se narodil v listopadu roku 1888 a zemřel 23. prosince 1972. Byl akademikem Sovětské akademie věd, dál byl 3násobným hrdinou socialistické práce a 8násobným držitelem Leninova řádu. Prosím porotu. Ano, ta otázka byla zodpovězena správně, zbývá jenom udat, že tento letoun je také znám v transportní verzi jako G2 a upřesňuji ještě datum narození jako 10.11. podle nového kalendáře. Soutěžící nám řekl víc, než bylo požadováno, můžete položit další otázku. Praha netrpělivě očekávala sovětské letce. V ten den na Kbelském letišti v Praze poprvé zavlály rudé prapory se srpem a kladivem. 15. srpna 1934 ve 13 hodin 15 minut se dotočila poslední vrtule mohutných 4motorových bombardovacích letounů
a na jejich přídích zavlály československé a sovětské státní vlajky a ve dveřích letounů se objevili sovětští letci mávající na pozdrav. Spolu s československou generalitou se k letounům blížil sovětský vyslanec Alexandrovský a další členové vyslanectví. Když sovětští hosté odcházeli do důstojnické jídelny prvního leteckého pluku, zněla internacionála a spontánní volání nadšeného davu. Ať žije Sovětský svaz a jeho rudí letci. Návštěva sovětských letců v Československu v roce 1934 se stala významnou společenskou událostí té doby. Naši letci, letečtí odborníci a oficiální kruhy měli možnost shlédnout a zhodnotit sovětskou leteckou techniku, která si právem získala jejich zasloužený obdiv a úctu. A teď tu mám další úkol pro vás. Přečtu vám popis tohoto letounu, ale některé údaje tady chybí a vy je máte doplnit. Porota vám povoluje u číselných údajů 10% toleranci. Tak mám tu tyto údaje. Rozpětí křídel 39,49 metrů, délka 24,4 metrů, dostup 3800 metrů, zatížení, tedy užitečné zatížení 1000 až 3000 kg a rok vzniku letounu 1931. Ale chybí tady tyto údaje: motory, maximální rychlost a dolet. Tak motory jsou u tohoto letounu v několika verzích. První verze měla motory M17 a další verze měly motory AM34. Maximální rychlost? Maximální rychlost tohoto letounu se pohybovala mezi 200 až 250 km. A konečně dolet. Dolet tohoto letounu byl 3 až 4 tisíce kilometrů. Prosím porotu, aby zhodnotila tu druhou odpověď a zároveň ohodnocení celkové. I ta druhá odpověď přihlížeje k povolené toleranci, byla naprosto správná, jen upřesňuji dolet v různých verzích 3000 až 3120 kilometrů. Jinak pokud jde o celkové hodnocení, je pro soutěžícího příznivé a porota nemá žádných námitek postupu do dalšího kola bez ztráty 10. Blahopřejeme. Blahopřeji vám také, 10 tam zůstaly všechny. Došel vám telegram od velení školy velitelsko-pedagogického sboru a svazáků Vojenského gymnázia Jana Žižky Moravská Třebová. Přeji vám mnoho úspěchů a drží vám palce do dalších kol. Děkuji. Devadesátý 7. soutěžní večer skončil a zbyla už jen jedna jediná poslední otázka. Nebojte se, nebude těžká. Přijdete příště? Přijdem. A vy? Přijdu. Přijdu. Děkuji. Vy do semifinále? Samozřejmě přijdu. Všichni chtějí přijít, tak se připravte a postupte si o 1 stupeň výš.